Informačně diagnostického modulu, který teď budeme dělat, je vlastně seznámení vás jako účastníků kurzu s tím, jak ten kurz bude probíhat, jaké jednotlivé. Z toho regulátoru přes pojistkové odpojováči je nabíjena baterka, nebo baterie, kterou máte s sebou. Se potom naučíte ten konektor klikovat a zapojovat do toho vnitřního kabelu. Jak říkal Honza, tak tam můžeme mít měk, bám, fluka, podobně na té všechny žádné kritiční. Ale my si odsad skutečně můžeme překvapit. Ta tyč bude podstatně vyšší než ty panely přední. A jediné připětí, které se na těch panelech teoreticky může objevit, je jenom to indukované přepětí. Odpojujeme z odpojovače, fotovoltaických kamer. Z regulátoru, z regulátoru, nebo se nám odpojuje, která svěžuje na baterii. Z baterie potom zpátky vlastně tady. To je ta část, to je ta dokumentace, to je zase vysvětí. Takže už nám to zase kleslo. Dneska to je vlastně napětí nulové výměny, takže maximální to bude jedná vlastně určitě matematický model nebo roční kolik, tak jediné mě možná to bude nějaké. Co jí hrozí teda při tom? Ano, ale přesně, jakoby... Pojďme to říkat. To spíš vypadá jako podraz zraku, no. Plně, že s tím těho... Takhle stejně směrný je klep, plus je červený.
Minus je tady modrý, a je střední pracovní. Jsou tam dodržené přeskupové vzdálenosti. Těch 1000 W, jo? 1000 W, to je že mám to